Dobré odpoledne, mládeži. Minule jsme se bavili o tom, co to byla robota a nevolnictví, a dneska už se podíváme za panovníky. V Habsburské monarchii se udála veliká věc. V roce 1711 nastoupil na trůn Karel VI. Jenomže měl smůlu, protože hrozně dlouho čekal na nástupce, na dědice. Ale byl to panovník velmi prozíravý a tak se pojistil, aby měl kdo na trůn usednout, vydal takzvanou pragmatickou sankci. To byl dekret, ve kterém bylo stanoveno, že na trůn může usednout i žena, a zároveň se tam také ustanovovalo, že Habsburská monarchie se nebude dělit, nebude se rozdrobovat. Protože my víme, že malým státům se vždycky dařilo hůř. Bylo potřeba, aby se s někým spojili, s někým sjednotili, protože měli potom větší sílu. Tuto pragmatickou sankci museli potvrdit i ostatní okolní panovníci a pro Karla VI. Nebylo jednoduché toto potvrzení vyjednat, ale podařilo se mu to. On sice syna měl, ale on mu velmi brzy zemřel. A tak se stalo, že právě díky tomuto dekretu v roce 1740 usedla na trůn jeho dcera Marie Terezie. Marie Terezie byla velmi schopná. Existuje o ní spousta dokumentů, filmových seriály. Doporučuji podívat se alespoň na něco. Samozřejmě kvalita může být různá, ale vy nejste malí a můžete si také udělat svůj názor. Nicméně je docela užitečné se na to podívat, protože nám to pomůže líp se vžít do situace ženy, která najednou dostane na starosti takovouhle obrovskou říši. A to postavení ženy tehdy opravdu nebylo jednoduché. Marie Terezie si musela obhájit svoje postavení císařovny a musela také hájit hodně svoje území. A o to území musela bojovat hned od začátku. Takže tu máme dvě války, nebo dvojí války Marie Terezie. Napřed to byly války o dědictví rakouské, protože byli tací, kteří jí chtěli sebrat určité území. První byl Karel Albrecht, který chtěl získat takzvané České království, to znamená to naše území. Dokonce se nechal v Praze korunovat králem a Pražané, Češi mu to schválili. Druhým byl Fridrich II., který chtěl zase získat Slezsko, které patřilo Prusku. Na pomoc těmhletěm dvěma přišla Francie. No a protože víme, že Francie se odjakživa škorpila s Velkou Británií, no tak Velká Británie toho využila a přišla na pomoc Marii Terezii. Co bylo výsledkem? Marie Terezii se nakonec podařilo dostat Karla Albrechta z trůnu, byla v Praze korunována královnou, ale Pražanům nikdy nezapomněla to, že vlastně takhle jako by ji odstrčili a proto nikdy k Čechům neměla extra vřelý vztah. Podařilo se jí získat císařský titul pro svého manžela Štěpána Lotrinského, ale bohužel ztratila to Slezsko. O to Slezsko potom bojovala v takzvané sedmileté válce, kdy se jí podařilo na svoji stranu tentokrát získat právě tu Francii a také Rusko, ale proti se postavila ta Británie. Výsledkem ale zůstalo to, že Slezsko dál bylo pruské. Marie Terezie Slezsko nikdy nezískala. To se týče jejich válečných takových tažení. Co je ale mnohem důležitější, aspoň já si myslím, pro nás, obyčejné lidi, jsou reformy. Protože Marie Terezie byla velmi moudrá panovnice, a tak chtěla pozdvihnout tu svoji říši zase na evropskou úroveň. Víme, že po 30leté válce, přestože už tohle bylo 100 let, tak ta země byla dost pustošená a ona chtěla prostě ty lidi takzvaně vytáhnout z toho bahna. Chtěla, aby ta říše měla nějaký zvuk ve světě. Mohla na to jít tak,
že mohla začít vybírat daně, mohla chtít víc práce pod svých poddaných a podobně. Ale byla si velmi vědoma toho, že lidské možnosti jsou omezené a že jediné, čeho by asi dosáhla, by byly různé vzpoury, ale rozhodně by ta země neskvétala. A tak zvolila jinou strategii, a to strategii takového pokojného uklízení říše. To znamená, chtěla, aby lidem bylo dobře, aby se různé věci změnily právě ve prospěch lidí, aby byli lidé vzdělaní, aby oni sami se nějak lidsky posunuli a tím pádem měli motivaci budovat i tu říši. A tak zavedla různé druhy reform. První reformy se týkaly správy státu a proto se jim říká správní reformy. Takovým základním bodem byla centralizace. To znamená, sídlo císařovny bylo ve Vídni a tak ona v té Vídni vlastně udělala centrum veškerých důležitých úřadů. Tam sídlily ty nejvyšší úřady, které pak spravovaly ty jednotlivé úřady v těch státech Habsburské monarchie. Dál tu máme germanizaci. Germanizace je zavedení německého jazyka jako jazyka úředního. To znamená, doma si mluvte, jak chcete, ale na úřadech se budeme mluvit německy, aby ti úředníci mohli také různě cestovat, aby si navzájem zase nehledě na to, jestli jsou v Uhrách, nebo v českých zemích, nebo v Rakousku, aby si rozuměli. Pak také provedla sčítání lidu. Jenomže sečíst lidi v tak obrovské říši není žádná legrace. A v té době nebylo totiž ještě běžné to, co je běžné pro nás. Neexistovaly takzvané přesné adresy. Každý z nás dneska, když posílá někam dopis nebo balíček jiným způsobem teda než e-mailem, to znamená běžně poštou, tak musí vyplnit jméno, příjmení, ulici, číslo domu, název města a také vyplňuje poštovní směrovací číslo. Tak poštovní směrovací čísla se zavedla trošku později. Nicméně lidé už měli svá příjmení a byly očíslovány ty domy ve větších městech. Existovaly už i názvy ulic právě pro tu jednodušší orientaci, proto aby se ty adresy zpřesnily. A díky tomu ona pak věděla, kolik má v říši lidí, kolik má práceschopných lidí a také bojeschopných mužů. Dalším takovým krokem bylo, že zrušila vnitřní cla mezi těmi jednotlivými státy v rámci monarchie. A to bylo taky užitečné, protože se tím usnadnilo se cestování za obchodem. A pro vylepšení toho obchodu, pro takové, dalo by se říct, zprůhlednění, sjednotila míry a váhy. Protože v tom 18. století jeden loket, což byla jakási délková míra, třeba na střih látky, tak ale každý ten loket měl trochu jiný. A bylo by nespravedlivé měřit můj loket a loket třeba mého tatínka. Každý bychom měli pravdu, ale přesto by to nebyl stejný kus látky. A tak se míry a váhy prostě sjednotily na celém území, aby bylo v tom obchodě jasno. Co se týče soudních reform, tak tam došlo ke spoustě věcí, takové dvě důležité. Zrušilo se mučení, takové to právo útrpné, zrušilo se odsuzování bez soudu. A zavedlo se naopak možnost odvolat se. Protože víme, že ve městech fungovali jacísi šlechtici, kteří měli třeba tu soudní pravomoc, to měla ta vrchnost. A tak, když někoho odsoudila, člověk měl pocit, že to bylo nespravedlivě, tak se mohl odvolat k vyšší instanci. To dříve nebylo. A když ta vyšší instance zjistila, že ten prvotní soud třeba rozhodl nespravedlivě, tak ti soudci mohli být potrestáni. No a taková nejznámější reforma, která nás asi napadne u Marie Terezie, je školská reforma. Ona věděla, že úředníci by měli být vzdělaní. Měli by umět číst, psát, počítat, měli by také umět nějaký cizí jazyk a tak dále.
A vůbec chtěla, aby poddaní měli alespoň to základní vzdělání. A proto v roce 1774 zavedla povinnou školní docházku. Ta nevypadala tak jako dnes a zase nedosáhl na ní úplně každý. Nicméně už se týkala mnohem většího množství obyvatel. Délka toho chození do školy, to znamená školní docházky, byla 6 let. A chodilo se hlavně v zimě, kdy na to byl ten čas, protože přes léto děti museli pomáhat, ať už na poli nebo v dílně, svým rodičům. Co se vyučovalo? No, hlavně, jak už jsem řekla, číst, psát, počítat, ale vyučovalo se i náboženství, protože duchovní život v této době, budeme se učit o barokní době, byl jakýmsi základní nebo takovou základní součástí lidského života a panovník se v této době ještě pořád velmi opíral o moc církve. Na základních školách se pochopitelně učilo mateřským jazykem. To znamená maďarsky, česky, německy. Na gymnáziích, tam už se potom vyučovala ta němčina, protože z gymnázií už o tom odcházeli ještě vzdělanější lidé právě do těch různých úřadů. No a ti nejvzdělanější, ale také bohatí, mohli si dovolit studovat na univerzitách a tam už se samozřejmě učilo latinsky. Právě proto, aby člověk nemusel řešit, že musím studovat jenom tady na té univerzitě, ale můžu odejít třeba do Německa, do Anglie, do Itálie, protože latina vždycky byla takovým univerzálním jazykem vědců ve všech možných oborech. Tolik k Marii Terezii. Jejím nástupcem se stal Josef II., velmi pracovitý panovník. Zavedl také řadu důležitých reforem, ale o tom si povíme zase příště.